Ejo lidi, rok 2023 je tady, klub už se mi rozjel automaticky. Jedeme dál, budou další brikule. Tenhle rok bude mnohem víc insane, než byl minulý rok. Připravte se na to. Bang bang, bling bling, čing čing. Vemte matonku, to je ve slevě, vole. Matonku? Na 15. A matonku, ale ne perlivou. Nebo koruní. Perlivou ne, podle mě. Ani zmítila pak popít. Když se bojím. Můžu vás poprosit nenatáčet? Jo, pardon. Je to. Děkuju. Je to. Ejo, dneska dáváme Bite Trash Season, jsem tady s Kulálem. Budem se pořádně zhulit, pošlem nějaký kýble a budeme dávat nejdelší potahy a kdo prohraje, že dal nejkratší potah na světě, tak musí vypít tolik mlíka, než se zeblije. Děkuju vám za to. Bude to dobrý, puffy jsou fakt hnusný, mlíko hnusný, takže se těšte, tady nahoře budete mít, nebo tady budete mít ten link na jiný video o fightu, tak si na ně klikněte, podívejte se. Takže lidi, jsem tady já, Gáč z budoucnosti, abych vám řekl, jak to přesně funguje, proč je to tak strašný. Když máte puff Elf Bar, tak ho kouříte až do té doby, než se vybiješ, jo? A já jsem menší král dobíjení, musí se to rozebrat a potom drátama dobíjíte Pokaždý, když se to dobije, tak je to dvakrát hnusnější, než když to bylo nabitý. A takhle z toho dobíjení z toho může vzniknout právě takovýhle smrťák, který prostě je fakt nechutnej, jo, dobitej. Je to nechutný na držku a ještě to škrábe na krk. A o tom je challenge dneska. Nejdelší potah na světě. Je jenom testovací, nejdelší. Cigareta chutí? První dojmy. První dojmy. Je mi to jasný. Netřeba komentovat. Jsme na háji, to je můj hud, kdyby to někoho zajímalo. Všichni tady skáčou, jak já pískám. Nejdelší potah na světě. To nespadne. Víš, to je teplo, kámo. Level číslo 1. Nejdelší potah z normálně dobitého pafíku. Ty vole. Ale také si budu takhle dávat blinkery. Blinker. Oh. Dvacet vteřin, nejdelší. Nepočítal jsem tam tu pauzu, to jsem stopil. Tulalo. Hej. Já jsem smál, kámo. 11 vteřin. První kolo jsem vyhrál. Do píči, kámo, jsem se začal smát, tak to je v prdeli. Na kolik kol hrajeme? Děláme 5. Best of 5. Děláme Game of Puff. Jo, Game of Puff, to je Jo, dobrý. máš písmeno P, takže zadávám. Ani jeden z puffů, co mám, tak není jakože nabitej ze začátku. Už byl vybitej jednou někým a potom dobitej mnou. Počkej, kde je nějaký normální, jo. Lidi, už mám ten první, který je údajně nejlepší, tak mi to docela skurvilo jakoby plíce, takže OK, hele. se netěším. Mám tady dva, co jsou v pohodě, Ačko a Fko. Ty krávo. To je bestie. Blinker. Kolik to bylo? 11,5. Ten zelený je nejlepší, lidi. Nejlepší dobitej puff na světě.
Kámo, to je tak hnusný do píči, já to prohraju, kámo. Tak tě vybírám na duel. Ale to spočívat na tom, že si zase vyberu mysteriózní pav a budem každý dá potah a dá to tomu druhému a takhle mu dá potah, než mě to vydechnout. A u koho to skončí, Tak ten dostane písmeno. kdo dřív vyfoukne, tak dostane písmeno. Tak já si vyberu nějaký. Největšího smrťáka. Zas tenhle. Ten je v klidu, ale dávám potom přes. Dobře, tak jdeme. 3, 2, 1. Tak se usmíl. Do píči. Ach jo, kámo. A ten není špatný. Ten je v pohodě, podle mě docela. Trochu naopak jak novej. Král. Tak nechcem dávat po jednom, že nejdřív dáme jeden, potom já dám 2, ty dáš 3, já dám 4, ty dáš 4. Schody. Jako bez vydechnutí. Ne, prostě schody. Takže začínám. A komu se fitnou víc do huby, tak ten vyhrál, nebo? Takže jeden si zadal. Tak já si vybírám Já můžu potom udělat Puffy Bunny Challenge. Puffy Bunny Challenge. Král. Kolik to je? Hezky. Pojď, nejdelší. Já on si nevzal ty smrtící. Teda to, kámo. Lepka se skorovkou, vole. Nechceme dát, kdo dá delší potah jenom s tím smrťákem. Tak to dáme. Jo. Takže tady to je vyrovnaný. Jo, tak jo. Nechceš taky dostat jedno písmenko? Tak Ne, jo. Dobrý. Tak ať je to trošku, tak mám 2 a ty máš 1. Smrťák je král smrťáků za 2. Pojď. No, tak třeba 5 sekund, já nevím. Yes, kámo, tak ukáž mi Možná timer. 4, možná 4, protože to, já jsem to zapl dřív. 2, 1. A Ne, už měl... myslíš, že už jako 4,5 taky jdou? Taky nebo? 4 a... Tak ještě jedno kolo, ještě jedno kolo. 5, 8, 4, 1. Yes. Dobrý, to už je jedno. Dal si třeba 8 sekund. To bylo strašný, ty vole. Takže Kýbla. Nice. Co tam plní, už se to plní. Až bude blinker, tak řekni. Ty A dej celý, píčo. dej celý. Jo, dává. Ty ne, on to tam vstaje. A jí není tak zlý. Ty dáš prdel, ne? No, pojď. Ťouru pryč. Pust včír. Fuj. Takže na 2 zátahy. Na 2 zátahy, ne? Možná musíš pustit tu díru. Pročko. narval skoro celý domů. Tady máme kyblíček a já to musím dát teďka na jeden potah, abych dostal bod. Jo. Že on to dal na 2, takže pokud dám na 3, tak jsem prohrál. Takže se u nás hulej kýbla. Takže odkaz na Sanchez Family, na starý dobrý doby, si to pošlu ještě jednou. Já bych moc chtěl, ty. Do píči. Týpek bude blít ještě na andělu. Jak to chutná? Dobrý, ale z nějakého důvodu mi to dalo hlavu, kam. Podle mě neuhlídá, nikam bude blít třeba. Kam jsme ještě požrali?
natáčet. No dobrý. Když tak si čuchni k tomu kanálu. Dej tlačítko pití. Oh, ty pičo. Čo piči, to je tak nechutný. Takže giveaway, běžte na Instagram, udělám společně, jak vyjde tohle video, tak udělám Insta storíčko. Hlasujte tam, že buď chcete nebo nechcete a z těch, kdo chtějí, tak potom vylosuju náhodně a dostane toho pafíka. Děkuju vám. Čau lidi, jsem rád za video, povedený video. Jsem rád, že jsem dobrý zápas, můžeme se podat ruku. Spíš tu druhou teda. Dobrá hra, bylo to vyrovnaný, podle mě mohl možná vyhrát spíš ty, ale jakoby jsi větší král, takže jsem rád, jako že jsem neprohrál, ale zase štěstí ve hře, neštěstí v lásce. Takže tak.